Bergamo 12.1.1984. Vážený pane, ani netušíte, s jakým vzrušením jsem četl váš dopis. Není přece důležité, že vy neznáte mě a já neznám vás. Stačí, když máme společného přítele. Joska patří k nejschopnějším horolezcům, s nimiž jsem šplhal do nebe. Pravda, expedice na K2 splnila očekávání snad poloviny italského národa. Opěvovali nás, uznávali. Mě však neživí sláva. Čas běžel a dojmy z Karakoramu přehlušily události všedních dnů. Nejsem zvyklý zahálet, natož nostalgicky vyvolávat vzpomínky. Ale pošta mi doručila vaše psaní, plné upřímného obdivu a stejně upřímné prosby. Samozřejmě, že vás nesklamu. Vlastně vám chci poděkovat. Připravíte mi pár příjemných večerů, kdy se mi znovu vybaví hodiny, dny a měsíce strávené pod horou hor. Nevím, zda si vyberete. Přispívám sice do několika horolezeckých časopisů, ovšem za uměním pánů spisovatelů daleko zaostávám. Miluji hory a miluji dřinu. Jiná cesta k vrcholům nevede, ale psát... Josku jsem nezařadil do okruhu svých kamarádů. Stál se mnou na vršku. Bylo nám do breku. Jen my dva, Čech a Ital. Daleko od domova, v cizí zemi, vysoko, nejvýš. Joska je víc než kamarád, jestli mi rozumíte. Proto ochotně nabízím veškeré postřehy vybavující se s odstupem 5 měsíců. Poslední metry na špici vyčerpali k smrti. To nezapomenu. Předpokládám, že Joska už vyprávěl a nyní je řada na mě. Třeba budou výpovědi odlišné a vy zapochybujete. Víte, lidé neprožívají stejně. Vidí svýma očima. Přemýšlejí svým mozkem, chápete? Joska i já jsme se dívali přes kapky svého potu. Najednou zapomenete na vlastní matku. Myšlenky víří zběsile hlavou a přitom rozumná úvaha nepřichází. Lezli jsme spolu, vnímali každý zvlášť. A svět, pane, se točil dál, lhostejný k našemu blouznění v 8000. Tam nahoře člověk selhává. Mnohdy všechno znamená nic a minuta v teple věčnost. Neslíbím, že napíšu pravdu a jenom pravdu. Zbytečně bych plýtval osobní ctí. Horolezecká pravda je totiž jediná. Často neskutečná, až hrůzná, ale jediná. A já jsem poslední, kdo by si dovolil ji překrucovat.